Gymnázium a střední odborná škola v Nové Mičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál J130 se zabývá součtem nekonečné řady. Je dána geometrická posloupnost a n pro n od 1 do nekonečná, pro jejíž kvocient q platí absolutní hodnota q je menší než 1. Vytvořme posloupnost sn pro n od 1 do nekonečná jejich částečných součtů, to je s1 rovná se a1, s2 rovná se a1 plus a2, s3 rovná se a1 plus a2 plus a3, s4 se rovná A1 plus A2 plus A3 plus A4 a tak dál, až Sn se rovná A1 plus A2 plus a tak dále plus An. Je-li An pro N od 1 do nekonečna geometrická posloupnost, pro jejíž kvocient Q platí absolutní hodnota Q je menší než 1, pak posloupnost částečných součtů Sn pro N od 1 do nekonečna, kde Sn se rovná A1 plus A2 plus An, je konvergentní a platí. Limita Sn pro n jdoucí k nekonečnu se rovná A1 lomeno 1 minus Q. Při určování členu S se rovná limita Sn, to se rovná A1 plus A2 plus, atd. plus a tak dále plus An, hovoříme o součtu nekonečné řady. Nekonečnou řadou se nazývá symbol A1 plus A2 plus a tak dále plus AN plus a tak dále, který se zapisuje též ve tvaru suma AN pro N od 1 do nekonečna. Pokud je posloupnost částečných součtů Sn pro n od 1 do nekonečna konvergentní, říkáme, že nekonečná řada A1 plus A2 plus a tak dále plus An je konvergentní a příslušnou limitu S nazýváme součet nekonečné řady. Jestliže je posloupnost Sn pro n od 1 do nekonečna divergentní, říkáme, že nekonečná řada a1 plus a2 plus, atd. plus a tak dále plus an je divergentní, to je, že nemá součet. Máli nekonečná konvergentní řada a1 plus a2 plus, atd. plus a tak dále plus an součet S, zapisujeme tuto skutečnost takto. Summa a pro n od 1 do nekonečna se rovná s. Je-li posloupnost a pro n od 1 do nekonečná geometrická s kvocientem q, nazýváme nekonečnou řadu a1 plus a2 plus a tak dále plus a nekonečnou geometrickou řadou s kvocientem q. Nekonečná geometrická řada, pro kterou první člen A1 je různý od nuly, je konvergentní, právě když pro její kvocient Q platí, absolutní hodnota Q je menší než 1. Její součet pak je, suma AN pro N od 1 do nekonečna se rovná S, což vyjádříme jako A1 lomeno 1 minus Q. Příklad číslo 1. Určete kvocient dané nekonečné řady. Rozhodněte, zda je konvergentní nebo divergentní. V případě konvergentní nekonečné řady určete její součet. Máme vyřešit tyto tři nekonečné řady. Za a 1 třetina plus 1 šestina plus 1 dvanáctina plus 1 a plus a tak dále. Tuto řadu můžeme zapsat ve tvaru 1 lomeno 1 krát 3. Plus 1 lomeno 2 3, plus 1 lomeno 4 krát 3, plus 1 lomeno 8 krát 3, plus a tak dále. A budeme se snažit najít vzorec pro nt člen. To se rovná 1 lomeno 2 na 0 krát 3, plus 1 lomeno 2 na 1 krát 3, plus 1 lomeno 2 na 2 krát 3, plus 1 lomeno 2 na 3 krát 3, plus a tak dále což můžeme vyjádřit jako suma 1 lomeno 2 na n minus 1 krát 3 pro n od 1 do nekonečná. Tato nekonečná řada bude konvergentní, jestliže její kvocient Q bude v absolutní hodnotě menší než 1. Kvocient Q vyjádříme pomocí n tého člené, tedy a n se rovná 1 lomeno 2 na n minus 1 krát 3 a a n plus 1 se rovná 1 lomeno 2 na n plus 1 minus 1 krát 3, což přepíšeme na 1 lomeno 2 na n krát 3. Kvocient Q je podíl, v našem případě tedy složený zlomek 1 lomeno 2 na n krát 3 lomeno 1 lomeno 2 na n minus 1 krát 3, což se rovná jednoduchému zlomku 2 na n minus 1 krát 3 lomeno 2 na n krát 3. Členy 2 na n a trojky vykrátíme, takže kvocient je jedna polovina. Tento kvocient odpovídá podmínce, že absolutní hodnota kvocientu má být menší než 1. Součet této nekonečné řady tedy můžeme vyjádřit pomocí vzorce a1 lomeno 1 minus q. Přitom a1 je jedna třetina a kvocient q je jedna polovina. Po výpočtu tohoto složeného zlomku dostáváme, že součet této nekonečné řady je roven dvěma třetinám. Za B. 1 třetina plus 1 šestina plus 1 devítina plus 1 dvanáctina. Také v tomto případě se pokusíme zapsat tuto nekonečnou řadu pomocí n-tého člené. To se rovná 1 lomeno 1 krát 3 plus 1 lomeno 2 krát 3 plus 1 lomeno 3 krát 3 plus 1 lomeno 4 krát 3 plus a tak dále. Tedy NT člen lze zapsat jako suma 1 lomeno 3N pro N od 1 do nekonečna. Pro určení kvocientu opět určíme nejprve NT člen a pak jeho následovníka. NT člen a N se rovná 1 lomeno 3N a člen a n 1 se rovná 1 lomeno 3 závorka n plus 1. Kvocient q je opět podílem následovníka a předchůdce, tedy složený zlomek 1 lomeno 3 krát n plus 1 lomeno 1 lomeno 3 n, což převedeme na jednoduchý zlomek po zkrácení trojek, že se rovná n lomeno n plus 1. Kvocient Q však musí být vyjádřen jako reálné číslo. Tedy tato nekonečná řada není geometrická, nelze proto určit její součet. Za C 1 třetina plus 1 čtvrtina plus 1 devítina plus 1 šestnáctina plus 1 sedmadvacetina plus 1 čtyři a šedesátina plus a tak dále. V tomto součtu se vlastně skrývají dvě nekonečné řady. Pospřehazujme proto vhodným způsobem její členy. Takže se to rovná 1 třetina plus 1 devítina plus 1 dvacetina plus a tak dále, plus 1 čtvrtina plus 1 šestnáctina plus 1 čtyři plus a tak dále. Dostáváme tak dvě nekonečné řady. Suma 1 lomeno 3 na n pro n od 1 do nekonečná plus suma 1 lomeno 4 na n pro n od 1 do nekonečná. Tyto nekonečné řady budou mít součet, pokud budou konvergentní. Pak jejich součet vyjádříme jako S1 plus S2. Přitom musíme vyjádřit jejich kvocient Q, takže z první nekonečné řady nastavíme nt člen an jako 1 lomeno 3 na n a jeho následovník jako 1 lomeno 3 na n plus 1. Kvocient Q je pak dán jako složený zlomek 1 lomeno 3 na n plus 1 lomeno 1 lomeno 3 na n -tou, takže Q je 1 třetina. Kvocient druhé nekonečné řady vyjádříme opět pomocí n tého člene jako 1 lomeno 4 na n -tou a jeho následovník 1 lomeno 4 na n plus 1. Kvocient Q se pak rovná 1 lomeno 4 na n plus 1 lomeno 1 lomeno 4 na n -tou, a po odstranění složeného zlomku a vykrácením 4 na entou dostáváme kvocient Q2 s hodnotou 1 čtvrtina. Oba tyto kvocienty splňují podmínku, že absolutní hodnota Q musí být menší než 1, proto můžeme vypočítat součet těchto dvou nekonečných řád. Jako A1 lomeno 1 minus Q1 plus A1 lomeno 1 minus Q2 kde za A1 první nekonečné řady dosadíme jednu třetinu a za A1 druhé nekonečné řady dosadíme jednu čtvrtinu. Po úpravách složených zlomků dostáváme jedna polovina plus jedna třetina, což je pět šestin. Součet těchto dvou nekonečných řad je tedy 5 šestin. Příklad číslo 2. Určete, pro která reálná čísla x jsou konvergentní dané nekonečné geometrické řady. Potom určete součet příslušné řady. Za A 2 plus 4x plus 8x na druhou plus 16x na třetí, za B suma x na druhou plus 7, to všechno celé na entou, za C suma 1 minus 2x na entou. Za A nekonečná řada ve tvaru 2 plus 4x plus 8x na druhou plus 16x na třetí plus a tak dále, což se rovná 2 na prvou krát x na nultou plus 2 na druhou krát x na prvou plus 2 na třetí krát x na druhou, plus 2 na čtvrtou krát x na třetí, plus a tak dále, což je suma 2 na entou krát x na n minus prvou pro n od 1 do nekonečna. NT člen se rovná 2 na entou krát x na n minus prvou a jeho následovník je 2 na n plus 1 krát x na n plus 1 minus 1. Což se rovná 2 na n plus 1 krát x na entou. Kvocient Q vyjádříme jako podíl, tedy 2 na n plus 1 krát x na n tou, lomeno 2 na n krát x na n minus 1. 2 na n vykrátíme, x na n vykrátíme, takže se to rovná. 2 lomeno x na minus prvou, což je kvocient 2x. Nekonečná geometrická řada je konvergentní právě tehdy, když kvocient Q v absolutní hodnotě je menší než 1. Sestavíme proto nerovnici, že absolutní hodnota 2 na x je menší než 1. Upravíme ji do podoby. Absolutní hodnota x je menší než 1 polovina, to znamená, že hledáme, která reálná čísla x mají od 0 vzdálenost menší než 1 polovinu. Otuď snadno zjistíme, že x bude patřit do otevřeného intervalu od minus 1 poloviny do 1 poloviny. Pokud bude tedy x z tohoto intervalu, pak naše nekonečná řada bude mít součet s, který se rovná a1 lomeno 1 minus kv, kde stačí dosadit za a1 dvojku a kvocient 2x. S se tedy rovná 2 lomeno 1 minus 2x. Za b suma x na druhou plus 7 to celé na entou pro n od 1 do nekonečná. Tuto nekonečnou řadu můžeme rozepsat do podoby x na druhou plus 7 plus x na druhou plus 7 na druhou plus x na druhou plus 7 to celé na třetí plus x na druhou plus 7 to celé na čtvrtou plus a tak dále. Budeme hledat opět kvocient této nekonečné řady. n člen a n se rovná x na druhou plus 7 to celé na n -tou. A an plus 1 se rovná x na druhou plus 7 to celé na n plus prvou. Kvocient Q se rovná podílu, to znamená x na druhou plus 7 to celé na n plus 1, lomeno x na druhou plus 7 to celé na n tou. Členy x na druhou plus 7 to celé na n -tou se vykrátí, takže pro kvocient Q platí x na druhou plus 7. Tato nekonečná řada má kvocient x na druhou plus 7, který v absolutní hodnotě musí být menší než 1. Tato nerovnice ovšem nemá řešení, neboť výraz absolutní hodnota x na druhou plus 7 je větší než 1 pro každé reálné číslo x. Proto můžeme formulovat závěr, že tato nekonečná geometrická řada je divergentní. Za C suma 1 minus 2x to celé na n -tou, pro n od 1 do nekonečna. I tuto řadu rozepíšeme do podoby 1 minus 2x plus 1 minus 2x to celé na druhou, plus 1 minus 2x to celé na třetí, plus 1 minus 2x to celé na čtvrtou, plus a tak dále. Nt člen je 1 minus 2x na n -tou. A jeho následovníkem je člen 1 minus 2x na n plus prvou. Kvocient Q vyjádříme opět jako jejich podíl, tedy 1 minus 2x to celé na n plus 1 lomeno 1 minus 2x na n tou. A po vykrácení dostáváme, že kvocient Q je 1 minus 2x. Kvocient v absolutní hodnotě musí být menší než 1, sestavíme proto nerovnici s absolutní hodnotou, že absolutní hodnota 1 minus 2x musí být menší než 1. Tuto nerovnici budeme řešit pomocí metody nulových bodů. Nulovým bodem je x, který se rovná jedné polovině. Budeme nerovnici řešit ve dvou intervalech, nejprve pro x náležící do intervalu od minus nekonečna do jedné poloviny uzavřený. Dosadíme-li 0 za x, zjistíme, že výraz v absolutní hodnotě je kladný, proto po odstranění absolutní hodnoty je levá strana 1 minus 2x a to má být menší než 1. Takže minus 2x je menší než 0 a po vydělení minus 2 je x větší než 0. Takže x bude patřit v našem intervalu od 0 do 1 poloviny uzavřeno. V druhém případě patří x do intervalu otevřený od jedné poloviny do plus nekonečná a dosadíme-li za x třeba 10, zjistíme, že tento výraz je záporný. Po odstranění absolutní hodnoty otáčíme znamenka, takže minus 1 plus 2x je menší než 1, takže 2x je menší než 2. Celou rovnici podělíme dvěma, takže x je menší než 1 a v tomto druhém případě bude x ležet v intervalu od jedné poloviny do 1 otevřený. Na závěr tedy můžeme zapsat sjednocení těchto dvou intervalů, takže x musí ležet v intervalu od 0 do 1 otevřený. Pokud je x tohoto intervalu, pak tato nekonečná řada má součet s, který se rovná a1 lomeno 1 minus q, což se rovná 1 minus 2x lomeno 1 minus závorka 1 minus 2x, což je 1 minus 2x lomeno 2x. To je tedy součet této nekonečné řady.